Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista pro nás přibitého na kříž, ať je s vámi se všemi. Také já vás všechny zdravím, bratři a sestry, na tomto místě. Některé tváře se mě vybavují i po létech, některá příjmení také, ale důležité je, že to, co nás spojuje, je právě Kristův kříž. Zalíbila Bohu Otci všemohoucí. A těšíme ke své slávě a spáse světa. Prosíme tě, Bože, ať nás očistí opět, která na oltáři kříže směla říct celého světa, skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Všemohoucí Bůh přijal svého Syna k sobě a člověkem se tak otevřel přístup do nebeské slávy. Ať tam jednou přijme i vás, abyste se u něho radovali na věky. My bychom ještě, pane biskupe, poděkovali opravdu za ten dnešek. A máme tady připravené dvě kytice a my bychom chtěli poděkovat našemu panu faráři, otci Hubertovi, jak se o naši farnost opravdu krásně stará, protože toho času